jdeme rovně. Jdete rovně, já se tady jsou další dveře. Ty budou další dveře. Jasně, a to je chodba. Dobrý den. A tady Dobrý den. máte 4. Dobrý den. 1, 2, 3, 4. 8 máte 4. My vám tam vezeme a nebudeme šlapat na polystyren. Tak vám dělají podlahu, vidíte to? Takže to, co vidíte tady, tu elektrárnu a teplárnu dole, tak všechno tady mistr dává takhle do tohle toho. Až to bude všechno takhle, všechno bude v těch tom polystyrenu zandaný, tak pak přikleje tenkým jenom tohleto a dá se druhá vrstva to polystyrenu. A zaleje se to. Pak se dá igelit, který šéf přesně zařeže, a to proto, aby to bylo úplně jako vododěsný. Jasný. No a pak se to zaleje teda tím. A pak se to zaleje betonem. tím anhydridem. A to je jako, jak tlustý. Můžu na to šlapat nebo ne? Jo. To je 4 cm. 4, 5 Zátěžuje 200 na 200 kg na metr. Jo? Takže tady máte okno tam. Tady máte v té ložnici, máte okno tam. No. Když to bere zvuk, tak vám řeknu, že je 54,5 čtvereční tady. Bude se tady dělat nějaká klinická změna? Asi ne. Tady. Aby jsme... My vám řekneme příští týden. No, když to už... Ještě jim to nevadí, to bude pod betonem. Jako. Jo. Ale, tak také máte kuchyňskou linku, to je na kuchyňskou linku, tam je vývod, jo. Jasně. To je na řez. Vyklad žádný může být v dispozicích ne, v nějakých obkladech nebo něčem nepovíme. Pojďme se podívat dál. Tady máte na vanu. Tady máte odpad, tady se počítá s vanou. Umyvadlo. Záchod s geberitem, že jo, celý to. A tady bude pračka, nad pračkou, pračka a nad pračkou budete mít ten topnej sušící žebřík. A takový to, jak jste říkal, to s těma trubkama, to bude kde ten jak se to jmenovalo? To s těma trubkama? U toho? Víte, co myslím? Říká to nejde? To bude tady někde. Živný bez tady. Ne, tady nebude to živný bez, my vezme tady. No, To je pěkná. je pěkná, a pak udělám ty fotky ještě z toho okna. Není to špatný, jo. A tady jsou teda přívody to jsou ty trubky, jo, to jsou všechno trubky k těm radiátorům, já už to vidím. No vlastně, protože to je přes vedení zakaz. A kam to teda vede, když to tady vede tam někam do zdi? Kam to teda vede? Tohle to, tam jsou stoupačky. Aha, takže to je hlavní přívod vlastně. To je hlavní přívod těch radiátorů. Jo. Jo. Protože to normálně všude je už jako pod podlahou, to člověk normálně nevidí, že jo, ty trubky. No jasně, no, tak vy to vidíte právě, že to přišel. No. A tam je to rozdělený. Myslím, že příští den tak už to uvidíte. No právě, tam je to rozdělený. Jasný. Prostě vám říkal, že už může těžko dělat nějaký změny v té elektrice a také, protože to už by teď... No ne, ale jako třeba teoreticky nějaký kabely jako UTPčko bych tam ještě položit mohl, ne? Když se to zaleje tím betonem. Když, jako dám příklad, jo, teď se jenom tam jako teoreticky, jo, ne jako že bych to jako chtěl zrovna teď hned dělat, ale jestli by byla šance, kdyby jsme se třeba